na naším čtvrtečním odpolední. Děti se na desítku moc těšili, připravovali se na ně intenzivně celý rok a doufám, že se vám bude. Že jste tady všichni a asi těžko zjistím, ale čtvrtá hodina už je, takže čekáme na někoho. Každou chvíli mám jedno. Tak počkám ještě chvíličku. Ježík se vydal na cestu a potkal dva rybáře.
Mají zmrzlý to nosy,
důvodu, že pro tatínky žádná besídka nikdy nebyla. Tak aby to tatínkům nebylo líto, tak poslední písnička je jenom pro tatínky a jmenuje se Kabely a drápy. Gracias.